Osobně se domnívám, že nejhorší období bylo buď v zimě, znamená nějaký leden 1943, kdy se rozmohl tady břišní tyfus, který opravdu kosil ty lidi v několika jako jednotkách denně. A ta úmrtnost byla ohromně vysoká, plus když tomu připočtete nedostatečnou stravu, těžkou práci a ohromnou zimu, která tady panovala, tak ty podmínky, ve kterých ty lidi tady žili, musely být naprosto strašlivý. Některá místa jsou jiná než ostatní. Mají svůj příběh, své legendy, svého ducha. A to jsou místa, která nás zajímají. Proto jsme se v dalším dílu našeho seriálu vypravili do Hodonína u Kunštátu. Býval tu takzvaný cikánský tábor, kterému ve své době přezdívali Hodonínek, nebo také Moravské lety, jejichž byl kopií. Rekreační areál pro dětské tábory, který tu vznikl v 50. letech, zavřeli až v roce 2009. Kolega právě, co tady se mnou pracuje, ten vám to řekl úplně přesně, on bohužel tady dneska není. Ale tady vlastně za tím hospodářským barákem takhle vlastně dole býval právě ten bazén. Komunistický režim se s otázkou obecně takzvaných cikánských táborů příliš, si myslím, nevyrovnával, což je ukazatelem i toho, že respektive ukazuje to i to, že tady vzniklo rekreační středisko a že na místě, kde byl koncentrační tábor nebo takzvaný cikánský tábor v Letech, tak vznikl Vepřín. Stát odkoupil pozemky a rekreační středisko ustoupilo památníku. Zarostlé půdory si vyznačují jednotlivé budovy původního tábora. Kuchyně, ošetřovna, hospodářská budova, dílny a baráky pro vězně. V letech 1942 až 1943 zemřelo v táboře nejméně 207 lidí, včetně desítek dětí. Ta dobová terminologie Rumům vlastně říkala cikáni, anebo taky metlavenková, cikánský neřád, cikánský zlořád a tak podobně. Bez jakéhokoliv rozsudku, nevěděli na jak dlouho, prostě nevěděli nic, skončili tady prostě kompletní rodiny. Ten můj strýc sem přišel asi v roce 42 s manželkou, která byla těhotná, a tady se jim vlastně narodil první syn, který tady i umřel. A je tady snad někde v těch lesích i asi zahrabáno. V okamžiku, kdy do tohoto tábora přišli nebo byli transportováni vězni, tak mezi nimi bylo i několik těhotných žen, které v těchto podmínkách byly vlastně nuceny porodit. To číslo se trošku liší, je to něco mezi 36 a 35 dětmi, které se zde narodily, a jedno jediné z nich přežilo, protože ty podmínky tady prostě nebyly určeny k tomu, aby tady byly takhle maličké novorozené děti. Ty matky sami strašlivě strádaly, takže nějaké kojení často prostě nebylo vůbec možné. V době, kdy se ten tábor otevřel, tak ta kapacita byla pro přibližně 300 lidí. A během prvního měsíce sem přišlo více jak 1000 lidí. Takže ten tábor byl absolutně přeplněný. A v době, kdy se vlastně dostavily další baráky, tak děti byly nuceny žít samostatně. A to děti od 2 let. Děti, kterým byly 2 roky plus, přibližně do těch 12 až 14 let, tak žili samostatně v baráku, kde se vlastně o ně starali dvě paní. Z řad vězeňky. Dvě ženy pečovaly o desítky dětí, zatímco ostatní pracovali na stavbě silnice z Plzně do Moravské Ostravy. Muži v lomu těžili kámen a ženy ho drtili na štěrk. Tady ta část, vlastně, ve které stojím, je část tábora, ve které byli dozorci. Tady napravo ode mě je dochovaný barák dozorců, ve kterém dozorci žili. Je to jediný dochovaný barák tady v táboře. Takzvaný cikánský tábor podléhal protektorátní správě, která plnila přání nacistů. Nicméně vedoucí tábora i dozorci byli Češi a Moravané, většinou z řad četnictva. V replice baráku pro vězně jsou původní jen komíny a pár trámů. V tom původním byla až do roku 2009 hospoda zvaná Krmelec. Když se stavbu při budování památníku pokoušeli zrekonstruovat do původního stavu, ukázalo se, že to nejde. A taky postavili znovu. To je ten můj strejda, který tady v tomto koncentračním lágru byl. Jako jedinému z mála se mu podařilo utéct s tadyma. Když se dostal zpátky na Zlínsko, tak se přidal k partizánské jednotce a vlastně do konce války byl československý partizán, podílel se vlastně na osvobození obce Vizovice. Po válce se vrátil zpátky domů, kde vlastně
čekal, kdo se mu vrátí z koncentráku, a domů vrátil se jenom můj otec, takže zůstali jenom dva bráchové z 9členné rodiny. Otec, matka i všichni další sourozenci zahynuli v Osvětimi. Právě do Osvětimi mířil v roce 1943 poslední transport, když tábor Hodonínek zrušili. Do konce války tu bylo cvičiště Wehrmachtu, po válce lazaret Rudé armády a potom také dočasné shromaždiště starých a nemocných Němců, kteří čekali na odsun. 80 z nich tu zemřelo. Později tady vlastně bylo tábor nucených prací pro odpůrce komunistického režimu a vlastně v posledních letech zde vzniklo rekreační středisko a později právě i místo, kde byly pořádány dětské tábory. Na stejném místě ve stejných barácích. Jsou zachovány vzpomínky na to, jak děti chodívaly během tábora s kytičkou na žalov, ačkoliv možná ne vždycky všichni věděli, co se tady vlastně stalo. Tady je vlastně místo hromadného nouzového hřbitovu žalov, na kterém je pohřbeno přibližně přes 120 romských obětí z takzvaného cikánského tábora a také Němci, kteří zemřeli na tomto místě v době, kdy to bylo internační středisko pro přestárlé Němce, vlastně po druhé světové válce. Většina z těch lidí, kteří jsou tady pohřbení, jsou malé děti, které zemřely na tyfus. Za podíl na romském holokaustu byl po válce odsouzen jediný člověk, Rom Blažej Didy, který měl jako vězeň dohlížet na ostatní a svého postavení zřejmě zneužíval. Byl vězněn v Hodoníně a v Osvětimi, kde přišel o ženu a dítě. Po válce šel do vězení na 17 let. Zatímco české velitele tzv. Cikánských táborů v Letech a Hodoníně nikdy nikdo nepotrestal.